děti, já vás vítám u druhého dílu našeho online videokroužku Centra současného umění DOCS. Jsem opět ve výstavě Jiřího Davida a dneska se zaměříme na portrét, protože celá ta výstava, krom toho, že je zaměřená na přírodu, jak jsme si ukázali minule, tak je zaměřená i na figuru v té přírodě, na portrét. Podíváme se na první obraz, který si dnes ukážeme. A já bych se vás zeptala, co vám na tom portrétu připadá zvláštní. Myslím si, že taková první nejdůležitější věc, které byste si všimli, by bylo, že je zvláštní, že ta postava je k nám vlastně otočená zezadu. Přičemž normálně nebo klasicky běžně vídáme ty portréty jako portrét někoho, kdo chce právě být viděn, kdo chce být hlavní součástí obrazu, kdo chce, aby se na něj upírala pozornost. A tady máme Jiřího Davida, který je k nám otočený zády. A já mám pro vás dvě otázky. U portrétu, který je takto vlastně zaměřený na postavu, která je k nám otočená zády, tak za prvé, na co se nejvíc zaměřujeme? Co nejvíc přitáhne naší pozornost? A za druhý, by mě zajímalo, jestli dokážeme poznat, jakou nějakou emoci ten člověk cítí. Jak se cítí a třeba co má v plánu a tak dál. Co se dozvídáme o tom samotném člověku? Dozvídáme se vůbec něco? Tak zkuste se podívat na ten obraz pořádně, klidně si pauzněte video a zkuste si na to odpovědět. A já bych řekla, že jste určitě všichni správně odpověděli, že když máme takhle portrét člověka, který je k nám otočený zády, tak mnohem víc zaměřujeme svoji pozornost na prostředí, ve kterém se ten člověk nachází. Tady je to samozřejmě ještě mnohem víc zdůrazněno tím, že ta postava je tmavá a že to pozadí je vlastně hrozně světlé. Takže to samotné světlo má tu vlastnost, že nás úplně láká, abychom se podívali, co nám teda osvětlilo a co se tam nachází kolem něj. Tak, moje druhá otázka, jestli poznáme, jak se ten člověk cítí, no jestli se o něm vůbec něco dozvídáme, tak jste určitě správně odpověděli, že něco jo, ale že toho je hrozně málo. Tady vidíme, že ta postava, tím jak je rozkročená, tak pravděpodobně má v plánu vkročit do té zahrady, vkročit do toho prostředí. A vidíme, že se tak trošku ostýchá. Asi nejde úplně rychle, ale spíš tak jako pomaličku našlapuje. Podíváme se na druhý obraz. Pojďte se podívat tady přímo naproti, kde visí obraz Zdena v obrácené zahradě, což je umělcova žena. Poznáme něco o paní Zdeně, jakým způsobem ona přistupuje k té zahradě. A zase mnohem víc jsme vtahováni do toho prostředí. Takže vidíme tu zahradu, která je opravdu hrozně barevná. A teď tam stojí ta postava, otočená zády. Mohli bychom se dohadovat, jestli bude chtít jít dál, nebo jestli se zastaví a bude váhat, jestli jenom čeká třeba, co se bude dít. A nedozvídáme se toho o ní moc, nevidíme jí do tváře. Zastavíme se u uměleckého díla, které se jmenuje Strach. Opět tu vidíme nějakou ženu, která je k nám otočená zády, nebo tak jako z boku, a nevidíme ji do tváře. Je to tedy i tím, že ta samotná její tvář, celá hlava má vlastně úplně jinou barvu. Vlastně vidíme, že jako kdyby ta hlava ani nepatřila k tomu samotnému tělu. A mohli bychom si říkat, když se to jmenuje Strach, čeho se ta paní asi bojí? Asi byste si všimli tohoto pruhu, což by mohl být nějaký stín, a mohli bychom si říkat, komu nebo čemu ten stín asi patří, že ta žena má nějaký strach. Ona, ta změna barvy na té hlavě, může také znamenat právě to, že ta paní je vlastně myšlenkami jinde. Že možná právě se zaměřuje na nějakou emoci, na nějakou myšlenku, možná právě na ten strach, a proto to umělec znázornil jiným způsobem než zbytek toho těla. Ale opět, o té ženě se toho zas tak moc nedozvídáme. Je nám vlastně odcizená a zaměřujeme se na to přírodní prostředí, ze kterého něco poznáváme. Někdy je to už tak abstraktní, že se můžeme jenom dohadovat, co tam vlastně vidíme. Podíváme se na třetí dílo, které jsem vám dnes vybrala. A zastavíme se u obrazu Tůně. Zajímalo by mě, kde tu tůni uvidíte. Jestli tu tůni budete vnímat tady v té spodní části obrazu, nebo jestli ji budete vnímat v té horní části, protože vás k tomu bude svádět ta modrá barva. To je otázka. Zároveň, pokud by toto byla tůň a tato horní část by byl horizont, takže třeba nebe, tak by vás mohlo zmást,
že všechny ty tahy vlastně toho obzoru tak jsou směrem nahoru. Takže nám vlastně autor dává takovou hádanku, i když tento způsob malby by nám mohl napovídat, že pravděpodobně ta tůň bude celá tahle ta spodní část, ale kdo z vás ji vidí nahoře, tak si myslím, že to není vůbec žádná chyba. Tak a co se dozvídáme o té paní, která se dívá na tu tůň? Opět je k nám otočená zády, nevidíme ji do tváře, nevidíme, jestli je překvapená, nebo jestli je nadšená z toho, co vidí, nevíme, jestli se třeba chystá smočit si nohy, nebo jestli se chystá odejít, protože už je znuděná. Do tváře ji nevidíme, nedozvídáme se o ní tedy skoro nic, krom toho, co nosí na sobě za oblečení. A navíc jsou tam změněné barvy. Takže tohleto všechno chci, abyste si uvědomili, co všechno vlastně nám ten umělec záměrně neříká, protože s tím budeme pracovat dál. Zkuste se jakoby převtělit do někoho jiného. Vyberte si do dvojice nějakého sourozence nebo rodiče a zkuste si na chvíli prohodit role. Zkuste být na chvíli tím druhým, říct, co máte rádi, co vás nejvíc trápí, co vás nejvíc těší, jaké máte plány, co vám třeba zabere nejvíc času. Zkuste se jakoby vcítit do té druhé osoby, jako kdybyste byli ta druhá osoba a říct, jací jste. Tak, to je první. Můžete samozřejmě, a to je takový jako druhý už dobrovolný úkol, můžete si zkusit udělat takovou rodinnou encyklopedii. Můžete každé osobě z vaší rodiny vytvořit jeden list papíru, kde třeba bude jeho obrázek, jak vypadá, pak tam bude popis, co má rád, kde tráví nejvíc času, koho má nejvíc rád a tak dále. Všechny informace, jako kdyby to byla skutečná encyklopedie. A každému členu vaší rodiny můžete udělat jeden list, takže tam bude maminka, tatínek, dědeček, babička, sourozenci, třeba i pejsek, kočička. A takhle si můžete vytvořit vlastně takovou vaší domácí encyklopedii. Když jsme se podívali na portréty Jiřího Davida, které vlastně nám zobrazují nějakou postavu, která je k nám otočená zády, tak bychom se rozhodně měli podívat ještě na slavné dílo Kaspara Davida Friedricha, které se jmenuje Poutník nad mořem mlhy. Toto dílo nám opět ukazuje nějakou postavu, která je k nám otočená zády a dívá se do daleké krajiny, která je dramatická, která je taková tajemná. Nemůžeme si být jistí, jestli jde o hladinu vody nebo jestli jde o mraky, které se před ním rozprostírají. Nejsme si jistí, jestli je tak vysoko v horách nebo naopak někde v nížině. Ale je to postava, která je tam osamocená. Jak jsme viděli u Jiřího Davida, tak u něj také byly vždycky ty postavy samy a nebyly tam ve dvojicích nebo ve trojicích. U díla Kaspara Davida Friedricha je ještě dobré si uvědomit, že ta postava je tam osamocená, někde opravdu daleko od všech lidí. Je tam sama se svými myšlenkami, se svými ideály a se svými touhami. Toto dílo je rozhodně dobré znát. A teďka se podíváme na to, co budeme dneska tvořit. Budete mít za úkol nakreslit portrét zezadu. Může to být váš autoportrét, může to být vy, nebo to může být někdo z vaší rodiny. A ten portrét by ovšem měl obsahovat na nejvýš polovinu těla. Snažte se, aby tam nebylo víc z té postavy. Takže od pasu nahoru nebo od ramen nahoru, ale nesnažte se tam tu postavu udělat celou. Dneska se budeme snažit zaměřit se stejně, jako to udělal Jiří David, který tam má tu postavu také tímto způsobem zachycenou. Ale čeho bude ta postava svědkem? My jsme si říkali, jak u Jiřího Davida se o té postavě vlastně moc nedozvídáme, jaká je. Ale my se právě zaměříme na to, co by nám to okolí o té postavě mohlo prozradit. Takže budete mít za úkol tu postavu, kterou stvárníte, jestli to budete vy, nebo jestli to bude někdo z vaší rodiny, tak jí vymyslet prostředí, které je pro ní úplně nejtypičtější a vlastně nejlepší. Vymyslete tam prostředí, nakreslete tam prostředí, které ta postava má nejraději, ve kterém by se cítila nejlíp. Takže pokud bych tam třeba se snažila zachytit, já nevím, maminku, která je nejšťastnější třeba na zahradě, na chalupě, tak bych ji právě zachytila do tohoto prostředí. Určitě bych ji nedávala třeba, nevím, na úřad. Takže tímto způsobem přemýšlejte, jak to prostředí by nám mohlo něco prozradit o té samotné postavě. Tak když si třeba takhle vezme polovinu, uděláme tam úplně jednoduše takhle rameno, krk, může tam být takhle nějaká hlava,
tak zbytek máme polovinu těla. Kdo je odvážnější, může tam dokonce vytvořit takhle i ten nos, bradu, čelo. Nějakým způsobem už si s tím pak pohrát. Toto je jenom ukázka, rozhodně vám neříkám, jak to máte dělat. Ta postava taky může stát tady, může to být třeba jenom takhle ta veliká hlava a takhle může být svědkem toho, co se odehrává na této části. Pokud už máte hotovo, tak si jsem jistá, že se vám to určitě moc povedlo, že jste vytvořili krásné portréty, které charakterizují zároveň toho člověka, který je k nám otočený zády. A mám pro vás zase pár otázek, na které si můžete odpovědět, než obrázky odklidíte a půjdete se zabývat něčím jiným. A to je tedy, co nám dnešní tvorba přinesla nového, co jsme se dneska naučili, co jsme se dozvěděli nového o portrétu, jaký třeba může být, jestli nás to vůbec bavilo, jestli vás to bavilo a co vás bavilo na té tvorbě nejvíc, jak třeba Jiří David pracuje se svými portréty, jestli jste se dozvěděli něco nového, a jakým způsobem to, co jste se dneska dozvěděli, použijete v další tvorbě. Tak já vám moc děkuju, těším se na vás příště a ahoj!